Skytest Duben 2019. Právě jsem dotestoval limitovanou sérii od firmy Vist. Sněhové podmínky jsou ideální, sjezdovka je krásně upravená, není tvrdá, je velmi příjemná. Lyže, jednoduše se dá říct, fantasticky klidná, úžasná univerzálka, vřele doporučuji všem, kteří si chtějí najít pohodovou, ale i přesto velmi sportovní lyži. Lyže je velmi, velmi příjemná.